Do 45 zemí světa, včetně exotických Filipín, vyváží své produkty přerovská společnost JAP. Už 27 let se specializuje na designové dveřní systémy a v nich patří nejen mezi českou, ale i evropskou špičku. Jsou to vlastně výrobky pro komfortní bydlení. Hodně komunikujeme s našimi zákazníky a v posledních asi 8 letech spolupracujeme hodně s architekty a bytovými designery, kteří nám pomáhali v průzkumu toho, co by zákazníci chtěli. Úspěch společnosti JAP spočívá také v rozdělení výrobního portfolia. Mezi něj patří i střešní schody a další produkty. Naše společnost, aby udělala službu pro architekty a náročnější zákazníky, tak vlastně vyrábí i schodiště a zábradlí. To je taková hodně viditelná část, ale daleko větší část obratu nám dnes dělají stavební pouzdra pro zasouvací dveře do zdi. Ty dneska vyvážíme do celého světa a další část jsou skryté zárubně a designové dveře. Roční obrat firmy činí 300 milionů korun, a to při 200 zaměstnancích. Já si myslím, že se tady podařilo vytvořit tým lidí, kteří se snaží táhnout za jeden provaz a chcou se v něčem odlišit v rámci světa, minimálně České republiky a v rámci světa. I do dalších let má společnost nemalé cíle. Během příštího roku bychom mohli potvrdit pozici jedničky pro architekty v České republice a snažíme se zabudovat i na Slovensku. Ozývají se nám zákazníci z postsovětských republik, kde bychom chtěli být za 5 za 10 let, chtěli jsme bodovat v rámci Evropy v našich dveřních systémech. Přerovská společnost JAP se stala za rok 2018 českým lídrem Olomouckého kraje.